A cena města Slušovice na 1160 metrů byla odstartována. Na místě startu zůstala Pragmace, která ztratila možná 5-6 délek, došla do stihu, kde Fantastic Lady společně s ní Guillaumard, dále Arkánie na třetí pozici, následuje Princess Ryana, dále dvojice Dajuka SOS a Pragmace pole uzavírá. Kteří jsou na konci protilehlé rovinky, v čele dostihu je dvojice Fantastic Lady a Guillaumard. Fantastic Lady vede žokej Martin Laube, v tuto chvíli hlava s Guillaumardem, v jeho sedle je žokej Jakub Pavlíček. Fantastic Lady a Guillaumard zhruba v polovině oblouku před celou rovinou v vedení, na třetí pozici je to potom Arkánie, na čtvrtém místě potom Princess Ryana, který nátočí pomalu do prostoru cílové roviny, v čele dostihuje Fantastic Lady. Fantastic Lady, dále dvojice Arkánie a Guillaumard, následuje Dajuka před ní, ještě je to Princess Ryana a pole uzavírá dvojice SOS a Pragmace, která ztratila na místě startu zhruba 150 metrů do cíle Fantastic Lady. S jokejem Martinem Laubem běží pro vítězství dnešních dostihů, sice se ještě nezdává Arkánie, ale na to nebude. Fantastic Lady první, Arkánie na druhém místě, dále Princess Ryana, SOS na čtvrtém místě, Dajuka pátá.